Zpožďují se vám zásilky kvůli chybějícím podkladům nutným pro celní odbavení? Chcete omezit dokumentaci, kterou je třeba tisknout před odesláním mezinárodních zásilek? Teď můžete díky funkci Electronic Trade Documents, neboli zkráceně ETD. ETD umožňuje předkládat dokumentaci pro celní odbavení elektronicky, aniž byste museli dokumenty tisknout. My ve společnosti FedEx usilujeme o to, abyste s odesíláním zásilek měli co nejméně práce a starostí a aby se nespožďovali. Díky ETD snížíte riziko spožďování zásilek z důvodu celního odbavení. Jakmile si ETD aktivujete, výhody uvidíte okamžitě. Nebudete muset tisknout tolik dokumentů a celý proces bude jednodušší. ETD umožňuje zasílat dokumentaci k zásilkám elektronicky a vytvářet štítky před odesíláním zásilky. Není nutné provádět žádné další úkony. Jakmile kliknete na odeslat, údaje k zásilce a elektronické dokumenty se odešlou do našich systémů. Díky tomu budou moci pracovníci FedEx provést předběžné celní odbavení a včas objevit chyby a zjistit, zda nějaké dokumenty nechybí. Všechny tyto úkony mohou být dokončeny, ještě než kurýr zásilku vyzvedne. Takto ETD funguje. Teď se podíváme, jak snadno se dá aktivovat. Nejdříve otevřete internetový prohlížeč. My používáme Google Chrome, ale vám bude ETD fungovat ve Windows Exploreru, Microsoft Edge, Safari a Firefoxu. Poté přejděte na stránky fedex.com/cz a zvolte svoji zemi. ETD je k dispozici v aplikaci FedEx Ship Manager, takže se přihlaste ke svému FedEx účtu jako obvykle. Na hlavní stránce klikněte na předvolby. Zvolte preference celního odbavení a zaškrtněte aktivovat elektronické obchodní dokumenty. Nakonec musíte kliknout na uložit změny v dolní části stránky, kde také vyjádříte souhlas s podmínkami užití. Aktivace ETD je rychlá a snadná a navíc bezplatná. Z dalšího videa nazvaného Jak vytvořit zásilku s ETD zjistíte, jak dokumentaci k zásilkám nahrávat. ETD jsou rovněž dostupné přes FedEx Offline Software a FedEx Integrated Solutions. Budete-li potřebovat více informací o aktivaci ETD v rámci těchto řešení, navštivte stránky fedex.com/trade documents nebo kontaktujte vašeho obchodního zástupce společnosti FedEx. Děkujeme za pozornost.